Smír tisíc ve smír tisíc pro všechny hlídky, má tu opětovnou migraci. Dodávka jede směr Moravský Žižkov. Ve smír, Balaček, což máš? Příjem. Máme si tam taky stáhnout? Určitě, pokud jsi volný, určitě se stáhni. A nová informace jede směr Břeclav. Dobrá, jede na místo. Ve smír tisíc pro akce migrace. Auto se stahuje, ta dodávka se stahuje směr na Břeclav. Nesměr já pokud 611 má se taky stáhnout. Ano, určitě je tam taky propátrat. Směr Bárka 114. Nesměr napřímo. Přijde, stojíme tady skvěle s kruhovým objezdem. Máme zastavené auto a všichni jsou tady, jo? Takže auto máme, potřebujeme další hlídky. Před kruhovým objezdem ve směru od Hodonína. Jo, tady přímo se dole Břeclav. Na hlavní cestě na Hodonín. Vesmír tisíc, akce migrace. V současné době vozidlo zachyceno a je to ulice Lidická u toho kruhového objezdu, jak je Tesco. Stáhněte se na místo.